Mega party v zámecký vinárně ve Vlašimi. Na štědrý večer od 11 hodin. Ohňostroj, premiéra promítání dokumentu Fuga Chmelná Freestyle Motocross Jam. Jako celebrity se dostaví DJ Majo, Libor Podmol a aj z Ruska za náma dorazí Sergej Tuky. Autogramiáda, pěkný holky skladem, novináři, televize. Přijď strávit večer s těma nejlepšíma. Více info na jankáč3.com. Těšíme se na vás. Peace!